Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdravím vás Fimlada, vítejte u dalšího let's play z nový hry The Swapper, teda pro mě, nebo Swapper, to je otázka, nevím úplně, jak jsem to měl vyslovat. Každopádně je to logická hra, co jsem tak nějak pochopil, koukal jsem na nějaký let's play asi 5 minut a zjistil jsem, o co jde. Líbilo se mi to, tak jsem si řekl, že bych to mohl zkusit natočit a zajímá mě, jestli se vám to bude líbit. Takže jdeme rovnou na to. Jsem zvědavý, co bude mít za kinematik. Cinematic. Oh, yeah. Hodně zajímavý. Máme nějaký dvě věci. Slunce a planetu. To jsem zjavý, co se bojí. A tam něco bylo, ale. Ha. To je nějaká stanice. Výzkumná stanice Theseus. Tu planetu jsem nestihl přečíst, protože jsem se nemohl vzpomenout na správný ty. Já! Escape pod. To je vlastně únikový modul, který odletěl z toho centra, bych si tam něco svítí. To bude asi jako maják, že se něco děje. Každopádně tam mi to svítí červeně, to se mi nelíbí. No, dobře, takže teď jsme asi unikli. Něco dělat? Ne. Ještě furt je kinematik. Tak, přistáli jsme na té planetě. A budeme tam asi muset přežít, bych si tipnul. Nic jiného mě nenapadá. Oh. Dobře, tak teď jsme vylezli. Hele, svítím. AD chodíme. Ty jo, ale hezky udělaný světlo, musím říct. Musím říct, že jo. Jinak já mám ještě jednu rychlou věc a udělám tohle. Musím si to namín trošku. Protože to docela řvalo. Tak. Dobrý. Jdeme na to. Jo, tímhle se skáče. O, si můžu na to svítit. To je hezký, to je hezký, to je hezký. To se mně líbí. Jo, takhle vyskočím vejš, takhle jenom malinko, jasně, klasika, i spacem to jde. Tímhle tím se, jo, tam máme tu orbitální stanici, která podle mě bouchne, nebo se něco stane, protože mi tam takhle nebyla vidět. Je to docela takový strašidelný, když na to koukám. Hele, co to je? Co to je? Tady jsou nějaký krápníky, ale... Checkpoint možná. Možná checkpoint. Tak, co je tohle? E. Ečkem se tam interaktuje s předmětama. Dobře, jo, co je tohle? Ne, to nic. Ty jo, tady to svítí. Site 24, site 25 tamhle. To já nemůžu ještě, proč to nemůžu? Asi neumím skákat moc. Kv, mapa. To vypadá hodně, že je to veliký, no, to bude veliký. Sisyphus projekt, jo? Dobře. Stores a teleport. Jdem se tam podívat, mě to zajímá. Strašně hezky udělaný to světlo, to se mi vážně moc líbí. Tak. Tady jsem úplně nepochopil, co se jedná, ale tady něco je. Tak, pravý button. Oh! Zemřel. Oni kopírují to, co dělám já, tak dělá přesně ten klon. Aha, a máme 4 maximum nejspíš. Jo, jenom 4. Ohohoho, hodně dobrý. Jo, a já jsem ten hlavní, já procházím dveřma. Tak. Dobře, hodíme klona sem. Ne, nehodíme. Já tam musím vidět. Jo. A když půjdu... Jo, on fakt kopíruje moje pohyby. To je super. Takže už asi víme, v čem bude spočívat ta logika. Já myslím, že tam toho bude víc teda. Ne, ty se lámou. Takže to nic. Aha, moment. Jo, oni když zemřou, tak se prdstane. To jsem pochopil. Jo, a my se teď můžeme dostat pryč. Jo.
Tady dolů zatím asi ne. Jo, já se musím dostat do kontaktu s nima. Ale tohle já neseberu. No, projdem dál, uvidíme, třeba budu mít všechny. Mám všechny. A je to zpomalený díky tomu pak. Tak, tamhle musím nastrkat klony nejspíš. Na každý ten ťuplík. To je bezvá, to mě bá. No, aha, tohle mi ničí klony. Jo, oni rovnou padají už mrtvolky. Mhm, co je tohle? Memory terminál. Ou! Tenhle, jasně, to je Xenotechnology Research, to je pro nás, že jo, vlastně, log. A, tady jsou logy takhle. Mhm, poslouchej, jsme... Tohleto, si možná přeložte sami, já nejsem dobrý v tom překládání. No, dobře, F-toggle. Jo, F-toggle, jo, to je log. Radio uplink available. Broadcast location, Mind Science Laboratory, Space Station Theseus. Oh, jak se rozbil. Tady už zase nemám klon, ale... A ten klon tím projít může? Uvidíme. Hned v zápětí. Ne, chcípne. Tam bych se rád podíval. Zkusím takhle. Ne. Mě dole asi zemřu, bych si typl. Hop. Ne, chytit se nemůžu. Jo, když zemřu, tak space. A je to i checkpoint zároveň. Tak to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Kam jsem to vlez, pro boha? Je tu dost tma. Já budu mít před sebou vždycky někoho, abych věděl, když tak, jak padat. Create a clone. Tak, teď vytvoříme klon. A já se za něj můžu... O, já se do něj můžu převtělit teď. Takže já můžu dělat tohle. Kliknu na ní. Jo, to je bezva! No tak tohle bude puzzle jako prase. Tohle bude bezva. Teď se dostanu vlastně sem díky tomu. Oh! Tak tohle je mega super. Nemůžeme je vytvořit v modrém světle. To bylo dost jednoduchý. Tak, já si vytvořím teď tady klon, který se převtělím a do tohohle a jdem. O, tak to je bezva, tohle mě bude bavit, to vím už teď prostě. Mě už to baví teda, jako. Red light, swap arrays, takže to znamená, že tam... Jo. Když je tam červený světlo, tak já přes něj se nemůžu převtělovat. Modrý světlo nemůžem vytvářet klony a červený teda jo. I need security orb, potřebuji nějaký orb. I cannot get clearance back to Theseus, help me out. Nemůžu se podívat, aha. To jsem zvědavý teda jako. Tady je konzole, co dělá? Jo, já to dám sem, převtělím se. Ještě se převtělím. Jo, dobrý, můžu. Tak, co máme tady? Ne, tady je to nějaký úplně divný. Tady se něco děje. Ale já jsem myslel, že budu na tom, na Planet Sideu, jako, nebo teda respektive Planet Sideu, kecám, že budu nějaký tý... Ale tady to nejde ještě. To nemůžem, to je nějaký zarostlý hnusem. Tak jo, dobečka potom a tady jsou teleporty. Co to je, prosím? Potřebujeme orb nějaký, aby jsme mohli zaktivovat tenhle teleport, jo. Jo, já se do něj můžu převtělit a chcípnout. Jo, anebo taky ne, protože jsem si z těch vytvořil. Jo, tady vidíme, kudy jsem šel. Hatch se to jmenuje. Jo, tohle je hatch, to je průchod. A tady potřebujeme ten orb. Karanténa. Cory, no, do té karantény. Potřebujeme se rychle turnaround, obrat tady dole.
poslední šichta, nebo prostě jakoby s ním měna, šla domů před 6 hodinami, mezi shipping BMO rock samples. Jo, a ještě dostali další samply, což jsou jakoby vzorky. Jsou unavený, prosím, odpovězte. Aha. Tamhle je orb. Jo, ale já musím nejdřív udělat tohle. Hodit sem klon, do něj se převtěli, hodit sem klon. Převtělit se. Manogon orb jsme dostali. Já myslím, že tady už bychom ho mohli použít, ne? Oh! Hej, to vypadá dobře! Tu teleport. A ty se dostanu zpátky na tu loď. Co to vyplo? Welcome to Space Station Theseus. Tak vítejte na vesmírné stanici Theseus. Nebo Theseus, nevím, jestli to má být jakoby úplně anglicky. Tak tady nahoře nic není, znamená, že my půjdeme normálně sem. Tak urychlíme to trošku. Hello? Halo? Ano? To je, tady ten shooter. Tam je další teleport, ale my se tam budeme muset nějak dostat. Což tamhle, to jsou nějaký, jo to je, to jsou trosky jako, asi. Nejspíš, nic jiného mě nenapadá. Sector research. Tam nemůžu ani nic to udělat. Tak, tady si zavoláme výták, tohle přeskočí. Tak ne, hej, dobrý, vysím za nohu, to jsem přesně nechtěl. Já jsem to chtěl přeskočit. Aha, jenomže ono tady nic není. Ne! Koukám, že ono se to dá udělat i takhle. The limits of language or the limits of knowledge. A oni jsou watchers. Hlídači, jo. Hangar. A hangar prdím, ten nechce. Jay, můžeme takhle posouvat předměty. Dobře, ečkem se chytaj. Tohle, o! Tady je to nějaký hnusný. Můžu jít tudy. Můžu jít úplně jinam. Potřebujeme jeden orb. Co je tohle? Nevím. Každopádně budeme se podívat sem. Aha, jo. Aha. Takže já můžu udělat. Co můžu udělat tady? Tady prostřelím tohle, ale tam se nedostanu jinak, než že to takhle pustím. Takže tam vidím. Tak, teď se do něj převtělíme. A co teď? Můžu udělat tohle. Ten tam dojde. Tak, hop. Převtělit. Super, máme orb. Ne. Moment. Tady něco je. Lok 4. Hele, jsem dobře. Body, nebo body. To bude asi ne body, jakože tělo, ale jméno. Šéf karantény, pressure. No, já se přiznám, že se mi to nechce moc číst, jenom mě moc textu. Jako já si to přečtu, ale překládání mi dělá strašný problém, takhle zaběhu. A když to mám ještě říkat, to je ještě o to horší, jako jo. Tak, dobře, já půjdu normálně dál. Tady můžem sice odevřít něco. Tak, tady jsme vyslali karanténu do čudu, ale my se budeme podívat sem. Se půjdu podívat úplně, o. The world is the limit of thought. Jo, svět je jenom prostě limitující naším myšlením. Chain of hearers like me. Aha, I cannot speak. Nemůžu mluvit, když neposlouchají, no tak to je dobrý. Ale to jsou nějaký moudra. Co je kde? Kdo je kde? Kde to tíká? Víme jenom, že...
Vím, ty Vadoš. To, co to, já jsem úplně mimo z toho normálně. Já se přiznám, že moc tomu nerozumím. Jo, už to, já to přeskočím. Tak, hopnem, jdeme sem. Tak, tady jsou nějaký gauče. Ne, musím takhle otočit a vzít. Takhle je to dobře, ne. Dobře, tak musím znovu Ečko. A táhnem. Přeskočím, nastrkám. A teď se to tam vypne a můžu se dostat k tomu orbu. Takhle. Mám další orb. Musím říct, že mě to hrozně baví teda. Zatím jsme se moc daleko nedostali. Uznávám. Ale baví mě to a je to moc super. Že je logická hra nějaká takováhle. Takže co tam je? Cargo, quarters, always... Hull breach. Waste management. Aha, takže tam musím já asi bych si typl. Tady je modrý světlo, já tady nemůžu klonovat. Se. Tak, hold to display full map. Konzole, orby. Jo, tady unexplored. Mysterious rock sample. Tohle musí... Ono tohle je... to je velký jak dobytek. Tohle je tak strašně veliký. To je bezva. Je tady něco? Tam nahoru se asi neportnu. Tak, tohle bylo jasný. To bylo dost jednoduchý. Tady je konzole. Další log. Jídlo. Jo, tohle je... Co vlastně máme momentálně jakoby v nákladovém prostoru. To jako mě moc nezajímá, no. Oh. Cože? Co to bylo? 6. Já potřebuji 6 těch orbů, abych se mohl dostat vůbec dál. Tak, portování funguje, jsme v zahradách. Dost jsem zvědavý, co to bude. Tak dostali jsme se nahoru. To je pěkný. Au, jsem se zabil, blbec. Jde spíš o to, jestli nemůžu něco sbírat tady někde. Jo, kvéčkem vlastně si zjistím, jestli tady něco je. Memory terminál, takže tam hopnem. Přečtem si to. Sam Cook, Greenhouse Access, jo, blbrrrr. Ne, to se mi točí s moc textu na mě prostě. Ne, já si chci užít tu hru. Já si užívám tím, že ji hraju, než že si čtu. Tak, no tak, absorb, tak hop, střelba, máme orb, wuhu, to jsou takový fakt jakoby logický věci a hrozně, je to fakt bezva, super se rozplývám nad tou hrou popravdě, ale tak to jste si všimli jako. Tohle je kombinace dvou. Což znamená, že já nemůžu v podstatě vůbec nic. Tohle musím nějak narafičit a přemýšlím jak na to. Jo, mě... Doopravdy mě nenapadá jak na to. Ale že by takhle? Super, máme další orb. Začíná nám to dost jít teda.
Ještě nemáme jeden orb. Vypadá to, že musíme se sbírat nějaký orby vždycky. My jsme se dostali dál, takže budeme nás to vždycky tahat přes všechny tyhle ty heče, vlastně, což jsou jakoby ty průniky. Tak, tamhle, ale tady to bylo divný. Tohle bylo hodně divný. Jak jsme se tam jakoby viděli. To je zase shooter, který nám něco poví. Jsem jediný, který věří v další dimenze. Říkám jim vesmír. Někdo se pohybuje skrz vesmír. Ano? Jak? Duh. To začíná být na mě moc chytrý. Jo, tady nám sučí, jak se dostat nahoru, že jo? Což bychom mohli v podstatě udělat. Super. Jdu nahoru, protože tam byla šipka jako hovado. Dobrý den. Aha. Netrefil jsem se. Já tady můžu vytvořit klon? Ne, nemůžu. No tak prosím, chci se tam vejít. Tak takhle. Ne, já jsem na to neklik. Do prčic. Ale funguje to, ono vždycky jakoby tím pohltím ten další. Tak, máme další orb. Hodně super. Ne, já jsem na to klik znovu. Bude se nám počítat ten orb? Jo, počítá se. To je dobrý. Ten se nám započítal, to znamená, že jsme tady zvládli asi další kus. Tak, jdeme dál. Jak jsem říkal, otevřem si... Tak, zvládli jsme to zase. Krásně a s přehledem. Tady to by mě asi zabilo. Teda, asi. Tak, kolik máme orbů? Jde to tady? 7 jich máme dokonce. Hele, tady už se můžeme dostat. A zatím je to všechno, kam jsme se mohli dostat. Baví mě to. Mám rád logický hry. Nevím, jak to dlouho hraju, ale bude jako jich nějaký 15-20 minut. Tak konzole, tím se něco otevře. Oh, wow, wow, wow. Tady se něco stalo. Jo, tohle je prostě průles, jednoduše. Jo, dá se tím takhle cestovat. A jenom omezenou tu. Jasně, to bych musel jakoby na tři ty. Abych se dostal níž, ale to mě asi nenechaj. Ale ono tady nic není ani. Bože. Počkáme na klony, než se k nám zase přidají. Tak, to jsme zvládli, jdeme se podívat, co je tohle. Jo, to je asi reset. Ale tamhle nahoře byl nějaký ten fofr ten, že jo, prout, jo? Dobře, jsme tady, podíváme se, to je všecko, tady nic jiného není. Takže dobře, jsme tudy šli. A ještě doděláme, hele. Nějaká ženská. Sakryš, tak tohle nechápu, no to jsem asi moc chytrej. Spíš ne teda. Tak, super. Tady máme zase konzoli, kterou jsme mohli interaktovat teda. Tady máme další shooter, nebo něco. Proč ostatní mysl uvnitř řve?
Nebo řve uvnitř. Zajímavý. Ježišmarja, kam jsem to vlez? Please respect other crew members in the communal areas by keeping noise to a reasonable level. Tady jsem zase někam vlez. To bude dobrý bludiště. Hele, teleport tady je. Ouch. Když použiju teleport, tak je pro mě konec. Aha. Jo, takže já musím udělat tohle. Dobrý, tak tohle jsme zase zvládli krásně. Super! Jsme dobrý. Ano. Everybody wants answers and I don't have any. They do. Co je tohle? To mou jaký lidi, ne? V tom. Tak, podíváme se, jak jsme na tom. Tadyhle je Managonový orb. Tady nemůžeme nic momentálně. Tady ale jo. Tady to, ty jo, hele, tady už to vidím. Takhle. Ne, hop. Já tam nemůžu střelit, že jo. Ten zemře tam. Třeba sežeru, jakoby, jo. Dobře, tak znova, jo. Takže hop. To je jedno světlo. Nemůžu hodit dalšího třeba, ale to je tak jakoby vše, hele. To je blbě. Jasný. Tady jak jsem, tak já bych se tady měl vytvořit panduláka. Díky kterému vlastně já se sem... On půjde se mnou. Ne, počkat, co je? Dobře, tak takhle vedle půjdeš. Tak, ty tam budeš stát, stejně jako tenhle, a jenom vyskoč. No on taky vyskočí vlastně. To je dost zapeklitý. On taky vyskočí, to by neměl. Tímhle tím to vypnu. Když tohodle pošlu sem, tak se prdstane, že jo, bo třeba on vyletí do prdeš, úplně někam do čudu. Jo, tam už nespadne nic, ani. Takže já vás blajznu zas. Hele, jo, takhle je to sice bezva, že jo, ale já se tam nějak nedostanu, nestřelím tam k němu. Protože světlo. Tak, teď to tam můžu vytvořit. On vyskočí, půjde tam. Super, zvládli jsme to nakonec. To jo, ale musím říct teda jako logika prase, jako. Musím říct, fakt hodně je to logický. A to se mi líbí. Aspoň pak můžu nadávat, že jsem vemeno. Tak, kam teď? Můžeme tady dolů. To je memory terminál, ale já bych se rád tady podíval. Protože to není explored area. Tak, co máme tady? Na mě zabije, ne? Ne. Quarters recreation. Tady to funguje, tak tady potřebuju 9. Tam já už se dostanu. Jsem tu. Jasně, tohle si můžeme hodit dolů. A tady se dostaneme někam až nahoru. Tak bych to dojel tady dole, protože mi to přijde, že tady toho moc není. Tak jdeme.
Dobrý den. Tohle je velký, unexplored, takže jdem tudy. Třeba, ono je to celkem jedno. Hele, tady je orb další. Co my s tím uděláme? Může, když... Já třeba vyskočím, jak on bude... Ne, on asi těžko. Jo. Takže já udělám tohle, převtělím se. Hop, hop, převtělím se. Tak on se tam také zasekne a teď už tam můžu... Nemůžu. Potřeboval bys tam někdo? Aha. Takhle si je vezmu. Bum. A bum. Máme orb. Máme další orb. Máme 10, tyjo, hezky. Tak, já bych dodělal tyto ty poslední heče a dole, aby jsme to měli tak nějak všecko hotový. A musím říct, že mi tato hra teda nesmírně baví. Jdem sem. To bude asi nějaký ten. Nějaká logická potvora. Jo, tam to bolí zjevně. Tak, šupa jde na to. Hop. Dobrý, on tam zemřel. Ah, máme další orb. O ne, já jsem se zabil. A to vlastně nevadí, protože ten orb stejně mám. Dobrý. A píše to, že... Jo, tady píše, že to jakoby je hotový, protože tam nic není vidět. Znamená, že tam není ani žádný předmět, ani nic podobného. Tak, my můžeme jít tudy. Tam chcem. A pak se podíváme tamhle dolů, protože tam jsme nebyli. Tady budeme mít další logickou zápletku určitě. Hele, jak to, to je tohle, jako jak mám zmačknout ten vršek. Aha, já mu to spadlo na ksicht. Ne, to musím tamhlens. Sem. Tam doskočím já. Že jo. Aha, takže to je jednoduchý, svým způsobem teda, docela hodně jednoduchý, hop. No ne, drž to ale. Tak, teď to bude táhnout. Tak, super, možná za... Dobrně. Přesně takhle jsem to chtěl, ano. Hop, na to. Máme další orb. Tyjo, začínajte... Jako ty hádanky jsou zajímavý. To jako nepochybně. Ale tady můžu dolů. To mě odvede zase někam úplně do čudu, ale... To je port někam, ale... To jsou nové porty. Tady jsou nějaký rychloporty a tohle vždycky vede někam úplně do čudu. Tak zkusíme tenhle. Teď jsem zase tady, jo. Byl jsem tu, byl. Takže jsem se akorát dostal do většího průšvihu než předtím. Tady je modrý světlo, což znamená, že pro mě špatně. Hele, můžu. Vyskočil jsem tam. Teď jsem kde? Teď jsem už byl taky. Vyskočíme sem. Nechápu vůbec princip, na jakém vlastně to funguje. Teď jsem přilít sem, jo. Aha. Taky bezvá. To ještě nemám. Takže jsem si vůbec nepomohl. Vůbec ale, protože to budu muset... No docela jo, trošku jsem se přisunul blíž k tomu, ale... Nechci slyšet ty keci zase od toho šutru. Tak.
Tady dlens je poslední, ještě co nám chybí, plus tamhle nahoře, ale tam já ještě nejdu. Jdu až pak, tady tohle mě strašně fascinuje, nevím proč. Pojďme se podívat sem. Tak, tady máme navíc terminál, který dny. Snil jsem o mých 13. narozenina, clown se změnil v koně. To je moc hezký. 9. den nespal jsem, zase moje narozeniny. Tentokrát se clown změnil na něco, jakoby, jako kamennou sochu. O laserovým vrtáku. A který se se mnou snažil mluvit. A bych udělal něco, co já fakt nechci. No, to je teda moc hezký. A tady je ještě 7. Probudil jsem se unavený, přistal jsem si obraz balónu. A pak najednou mě jakoby ne distracted, jakoby, že jsem byl rozrušen, rád jenom rozrušené blbost. Tam nemůžu házet dle šmejdy. Ne, já jsem si to zkazil. Nebo ne? Aha, jo, zkazil. Tohle se žeru. Tak, prásk. Tak a je to. Ne, já jsem se trefil do jinýho. Takže znovu, jo. Bezvan. Zkazil jsem si to a... Bum a bum. Lepší. Tak další orb už máme. Tak, kam teď? Teď musíme sem nahoru, ale já se přiznám, že to už si necháme asi na příště, protože tenhle ten pár byl takový spíš seznamovací a doopravdy mě spíš jako zajímalo, jestli vás by to třeba bavilo. Mně se to teda ohromně líbí, tato hra. Takže já v ní asi pokračovat budu. A moc krát vám děkuji, že jste zhlídli tohle video. Doufám, že se vám líbilo. A myslím, že se uvidíme ještě u další epizody. A to se půjdeme podívat tady nahoru, protože to mě opravdu zajímá. Tak, takže to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás, uvidíme se u dalšími videí. A čau, čau!